Magistra Radmila Bíbrová pracuje ve školství od roku 1984, přičemž v základní škole Slezská 850 učí od roku 2003 český a ruský jazyk, zeměpis a výtvarnou výchovu. Věnuje se nejen žákům talentovaným, ale i těm, kteří vyžadují individuální přístup. V rámci inkluzivního vzdělávání pomáhá dětem ze sociokulturně znevýhodněného prostředí začlenit se do hlavního vzdělávacího proudu. Vede je k toleranci a odbourávání předsudků. Žáky, kteří jsou ohroženi školním neúspěchem, doučuje a pomáhá jim s přípravou na vyučování. Jako třídní učitelka je velmi fundovaná a snaží se vést všechny žáky k zodpovědnému přístupu k životu. Spolupracuje s rodiči romských žáků, důrazně trvá na jejich zodpovědnosti za školní výsledky svých dětí. Díky svým postojům a zásadám má přirozenou autoritu. Je ochotná vždy pomoci mladším kolegům a se svými postoji je pro ně vzorem. Její dlouholetá pedagogická práce i s žáky ze sociokulturně znevýhodněného prostředí si zaslouží ocenění, a to za dlouhodobou tvůrčí pedagogickou činnost. Takže kdybych byla ministryní školství, asi bych zrušila rámcový vzdělávací program. Protože si myslím, že základní školství by měly mít základní osnovy, stejně jak to bylo kdysi. Jelikož třeba zrovna já pracuji na škole, kde je docela velká migrace žáků, a pak se setkáváme s tím, že přijde od někud a učí se něco jiného, než se zrovna učíme my. Takže já bych se zasadila o to, aby znovu byly na základních školách jednotné osnovy. Pamlskový zákon je podle mě hloupost, jelikož všechno záleží na tom, jaké mají stravovací návyky v rodinách. A zase se setkáváme my s tím, že jen velmi málo žáků si nosí svačiny z domu a jinak se všichni staví do obchodu, kde mají na svačinu hlavně Coca-Coly, bramburky a energetické nápoje, koblihy. Takže myslím si, že tohleto se docela mine účinkem, protože třeba zrovna u nás na škole ani žádný bufet, ani žádné automaty nebyly, takže my se s tím takhle nepotýkáme a ty svačiny jsou pořád stejné. Tak já už pracuji ve školství 33 let. A děti jsou sice pořád děti, ale změnily se poměry ve společnosti, tudíž se změnily i poměry v rodinách a tudíž se změnily i děti. Dneska je nejvíce táhnou počítače, různá jiná média, sociální sítě, mobily a bohužel tam se dají odkoukat takové věci, které si myslí, že jsou reálné i v normálním životě, a to se bohužel s normálním světem neslučuje. Takže někteří si myslí, že to, co vidí ve filmu nebo o čem se píše, že si mohou dovolit i běžně, a tak se stává, že to, co kdysi bylo jen velmi, velmi výjimečné, tak dneska jsou tyto negativní jevy častější, než byly kdysi. I když děti pořád zůstávají dětmi, ale bohužel změnil se svět. Moje kredo je, že lidský život to je taková šňůrka, na kterou navlíkáme korálky. A čím těch korálků je více, i když jsou drobnější, tak tím ten náš život je šťastnější a tím víc nás obohacuje. A tak se snažíme v té škole, nebo já se snažím, aby prostě těch korálků se měla co nejvíc, a snažím se, aby každé ty děti, které se nám povedou uvést do života, aby byli šťastné a aby našli to své uplatnění v životě.